Zdravím, dámy a pánové. Určitě jste si mnohokrát říkali, jak mám v Minecraftu postavit rychlý, malý a přehledný sklad. Nebo jak mám postavit stylovou kuchyň. Dnes vám přináším univerzální manuál, jak tyto věci postavit. Nejdřív jako první si postavíme kuchyň. Na kuchyň budeme potřebovat furnace, stone brick slab, piston, stone brick stairs, dispenser, block of iron, lever, button a iron doors. Postavíme 3 pece vedle sebe. Nad pecí bude jedno volné a nad to volné místo dáme do prostředka schody a na straně sleby. Potom vedle furnisek dáme třeba 2 nebo 3 pistny, to je podle vás, kolik budete mít místa. Vedle pistonů uděláme železné elko. Dovnitř do elka vložíme dispenser. Vedle dispenseru na iron block postavíme tlačítko. Postavíme se úplně zády k dispenseru a pod sebe postavíme iron dveře. Potom si postavíme ještě umyvadlo. Dáme si sem páčku, dáme ji dolů a vezmeme si kýbl vody. Dovnitř nalijeme vodu. Toto byla univerzální kuchyň. Ještě si můžeme naplnit ledničku různým jídlem. A toto je kuchyň. Teďka si postavíme sklad. Na sklad budeme potřebovat čestku, item frame, nějaké bloky. Tak. Sakra, teď jsem se zahodil. No. Vždycky postavíme čestku, tak. Potom necháme jedno volné, zase takhle čestku, zase jedno volné, zase čestku, zase jedno a zase čestku. Potom si postavíme jakýsi vzor, ve kterém budeme mít potom item framey. Ups. Tak. Můžeme si postavit, kolik pater budete chtít, podle toho, jak velký chcete mít sklad. Já si dělám vždycky docela velký sklad, abych měl hodně místa. Tak. Vezmu item framey a dám je vedle čestek. Ale asi se ptáte, jak budu vědět, do jaké čestky ukazuje ten správný item frame. To je jednoduché. Levá čestka, pravý item frame. Levá čestka, pravý item frame. Nebo to jde prostě zprava zleva doprava. Pardon, zleva doprava. Tak. A teď si už stačí naházet do item frameu věci, do kterých budete chtít dávat své věci. Takhle třeba. Tady bude třeba jídlo. Tak. A to je z tohohle prvního návodu úplně všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte like. Pokud ještě nemáte odběr, právě jsem si zničil kus střechy. Pokud ještě nemáte odběr, potvrďte odběr. A rozhodně čekujte channel s dalšími návody. V minulém díle jste mohli vidět, jak si YouTube partner mi udělal návod na různé dekorativní návody, jako byl koš nebo sprcháč. Tak rozhodně se podívejte na minulé video. A přeji hezký den.